Dneska je to kolo místo běhání. 8 tam a 8 zpátky. Tak snad se to taky počítá. Zkouším autofokus na tom kanónu. A to je docela mazec, jak to funguje. A zaostřovací vzdálenost je 25 cm. To je hustý. Každopádně, dneska dělám tyhle plecháčky. Je to pro jeslová a azylová zařízení v Českých Budějovicích. Celkem jich je 150, ale dneska jich udělám tak 40, možná 60. Jakože dneska ještě hezky, asi na dlouhou dobu naposled, tak udělám ještě pár kousků a seru na to. Samozřejmě, proč to dělat jednoduše, když to jde i složitě. Vždycky, když jedu z Anína, tak se snažím vybrat si nějakou delší trasu než obvykle. A minul jsem jel asi přes Hartmanice, pak jsem jel zase přes Platoř. Prostě se snažím si to vždycky trošku prodloužit, protože ta cesta ze Sušice do Anína po stezce je taková obyčejná, nudná asfaltka, pak silnice, někdo by možná řekl až fádní. A takže se vždycky pokouším najít nějaký nový cesty. Každopádně dneska jsem se rozhodl, že přelezu jez, protože prostě se mi nechce jezdit po té silnici, takže tady přelezu řeku, jestli se mi to teda podaří. Dobrý, nikdo tu není, takže se nemusím stydět blogovat a vypadá to, že se mi to i podaří přelézt. Jdem na to. Tohle mám mimochodem z túry na ten Ostrý. Takže to přes měsíc a nehet ani neupad a furt to vypadá černě. A ne jak si zpříjemnit každodenní cestu z práce. Opi! Ahoj! Chceš jest na sovičky a na zmrzlinku? To není. To bych jsem si přála moc. Tak jo. A tady nám musí papá zmrzlinku. Hlavně, že jsem mu říkal, ať si čokoládovou nedává, že bude mít zase tu zubu jako prasa. A říkal, že ne, tak tady má nádhernou čokoládovou tinku. Myslím, že mi teče nudle ještě k tomu. Jo, teče nudle. Musíme ho vysmrknout, nudlánky nemá nikdo rád.
To byl hotel Rankl. A jestli pak víte, proč se jmenuje Rankl? Víte, kdo byl Rankl Sepp? Jestli to nevíte, tak já vám to příště povím. Uděláme si takovou krátkou vsuvku, ale až v příštím videu. Tak jedeme na sovičky, na Borovou Ladu. Tu břízku asi všichni znáte na Chalupské slati, ale myslím si, že ty sový voliéry, že ty sový voliéry nejsou až tak profláklí. My jsme tam ještě nebyli, takže se jedeme kouknout na sovičky. Přitěšíš na sovičky? Hmm? Jo. Ježíš, ta je roztomilá, ona je tam takhle schovaná. Řekni, opět jsou tady i kuřátka dneska? Jo, jsou tamhle, no. Asi tak podle mě 20 mrtvej nahromadě. Tady jsou kuřátka. Tak to je pro dnešek všechno. Bylo to aspoň trošku šumavsky tematické dneska. A vstup je zadarmo. Parkoviště stojí 70 korun, ale nejspíš vám někdo nechá lístek v automatu, takže ho neplatíte, jako jsem to udělal já. A uvidíme se zase příště. Čau, ves.